Tak dneska hele, jsem ti přišel ukázat pozemky, který prodáváme kousíček za Havlíčkovým Brodem. Ta lokalita se jmenuje Vršovice. Nic podobného se tady neprodávalo v Havlíčkově Brodě za poslední 2 až 3 roky. Jo. Jak můžeš vidět, tak jsou tady připravené vlastně budky na elektroinstalaci a je tady i plyn. Voda, kanalizace, to je samozřejmost, jo. Tady jako opravdu nebudeš nic řešit. Je to jižní svah, takže kdo má rád jako sluníčko, teplo, tak tady si jako jednoznačně přijdou na svý. Ale tohle to jsou přesně ty pozemky, které se prodávají. Vole, viděl jsi tamhle ten dům? Ale pořád jsem ti vyprávěl o tom, jak je to kousek do lesa, tak pojď a jdem se tam podívat. Máš tady, podívej, jo, tady jsou koně teďka zrovna, jo. Docela legrace. Dobrý, mám je. A tady podívej, jo, a tady už máš jenom pole, louky. Teď jsme tady mluvili se sousedkou a říkala, že taky super bydlení, jak na vesnici. Je autobusová zastávka, takže to máš kousíček do centra a v podstatě ta dostupnost i pro děti je tady naprosto perfektní. Já kdybych dělal biznis, tak bych určitě bydlel tady v tom městě, kdybych potřeboval jezdit na Pardubice, na Hradec Králové, na Brno, tak prostě tady to máš jako jednoznačně nejlepší strategickou pozici, jo, na to ježdění. Jo.